Skupina Plastic People of the Universe se přejmenovala na Půlnoc a jejich hlavní píseň je Muchomůrky bílé. To zpívají všichni v Praze, v dojetí rozsvěcují světla, kývají. My jsme si na tento šlágr od Půlnoci jsme si udělali parafrázi. Tato parafráze se jmenuje Hadovky smrduté. A hadovka smrdutá je taková zvláštní houba. Když je mladá, tak se dá jíst a je výborná v lese. To jsou takový bílý koule. A pak, když je stará, tak se rozloží a hrozně smrdí. A tato hadovka smrdutá je nám známa tím, že Martin Jirous ji vždycky sbíral a nakládal ty mladé a všem známým pak rozdával, takže v každé domácnosti byla sklenice s těma hadovkama smrdutejma. Člověk je-li magor, ne ten neohne se hadovky smrduté. Si z lesa neodnese. Aha, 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 aha. Nikým nezbírány rozkládaj se tiše, hadovky smrduté, v lesích kolem říše. Přibývaj na tu horu hoře, hadovky nerostou na nástupním dvoře. Lidském pekle, jen v ochraně boží, hadovky smrduté, letos nenaloží. Hadovky smrduté, mnohé máme zběhy, člověk ve své bídě má potřebu něhy. Hadovky smrduté, ještě chvilku zpěte, nazbírá vás košík v jiném lepším světě.